Ahoj, ahoj, ahoj dámy. Já zase chvilku jako vždycky počkám, než vůbec začnu, abych tady nebyla úplně sama a dala vám šanci, abyste se mohli připojit. Ať je tu kdokoliv, tak klidně mávněte, ať vím, že se připojujete. Tak, a já si pomalu začnu. Takže zdravím všechny. Já jsem Markéta Langová a jsem finanční specialistka, která pomáhá především ambiciozním ženám při správě jejich peněz a pomáhá jim pochopit, jak na ty peníze jít, aby to všechno bylo úplně v pohodě. A jenom pro ujednodušení, urychlení, a pokud budete mít v průběhu tohohle celého vysílání jakýkoliv otázky, tak mi je tady klidně pokládejte rovnou do chatu. A já se na ně samozřejmě přímo v tom vysílání pokusím odpovědět. A pokud bych neodpověděla, tak odpovím potom později třeba do soukromé zprávy. Takže to dnešní vysílání je na téma šetření na známé výdaje. A co to vlastně je? Známý výdaje my vlastně velmi často umíme říct třeba i rok dopředu, protože některé věci se nám dějou opakovaně a my víme, že za ten rok přijdou znova. A co my velmi často děláme, je to, že my ty známý výdaje jakoby trošku přehlížíme. A pak jsme překvapení, když přijdou. No a když to teda tady tak jako trošku uvedu, tak v podstatě teď jsme těsně před začátkem školního roku, skoro na konci prázdnin. A pro většinu z nás je to takový nějaký jako návrat do toho běžného řádu, do toho běžného zavedeného, to, co známe. Ale pro některý z nás je to bohužel takový jako trošku finanční vypětí, protože musíme pořídit spoustu školních pomůcek, musíme pořídit spoustu oblečení, ze kterých děti vyrostly. A možná třeba zaplatit i nějaký kroužky, které ještě nemáme v tuhle chvíli zaplacený. A dost často se stává, že bohužel na tu situaci prostě jsme se nepřipravili. A teď jsme překvapení. Teď se stane to, že vlastně nevíme, jak ty peníze dáme dohromady. A co když vám ale řeknu, že vlastně se na to dá připravit, že to jde dělat jinak. A jak říkám, většinou věcí, které tak nějak tím životem nazbíráváme, tak tím procházíme nejednou. A mnoho těch věcí se nám opakuje každý rok, nebo jednou třeba za 3 měsíce, podle toho. A my umíme říct, pokud už jsme si tím aspoň jednou prošli, kolik vlastně jsme za tu danou událost utratili. A stejně tak umíme říct, jestli budeme potřebovat stejné množství věcí a bude nás to stát přibližně stejně, a nebo umíme říct, že třeba některé věci už máme z minulého roku, už je nepotřebujeme znova pořizovat. Takže jak na to, pokud prostě ty peníze bohužel nemáme připravený. Spousta lidí to vyřeší tak, že si na to půjčí třeba v rodině, nebo prostě sáhne do nějakých rezerv, které ale měly určený úplně na něco jiného. A bohužel jsou lidi, kteří třeba vezmou úvěr, což není úplně ta ideální cesta, ale bohužel v tu chvíli nemají jiný řešení, protože prostě ty peníze nemají. No a někdo udělá třeba i to, že třeba investuje a zruší ty investice, nebo je aspoň z části omezí, protože prostě ty peníze pro ty děti na ty školní pomůcky prostě nějakým způsobem pobrat musíme. Takže jak to dělat jinak, aby se nám to nestávalo? Tenhle rok už asi úplně nezachráníme, ale minimálně třeba už umíme si říct, co je dalšího. Dalšího budou Vánoce, bude Silvestr, budou Velikonoce, bude všechno možný. A za rok přijdou zase znova ten začátek školního roku. Takže pojďme se na to připravit. Pojďme si říct, že už dneska umíme prostě si to někam zaznamenat a vědět, že příští rok prostě tyhle výdaje přijdou zase. A jak na to tedy? No úplně jednoduše. Tenhle rok prostě tím budete znova procházet, tak si spočítejte, kolik jste těch výdajů měli. Spočítejte si, za co všechno jste utratili a to číslo si někam napište. Nebo si ho někam, pak si ho poznamenejte, je to to nejlepší.
A když vezmete tohleto číslo a ideálně ho asi o něco navýšíte, protože, co si budeme povídat, ceny jdou nahoru, takže příští rok možná budete potřebovat o kapku víc peněz, tak si dávejte, vytvořte si nějakou virtuální obálečku a dávejte si stranou každý měsíc tu 1/12. A příští rok ty peníze tam budete mít prostě připravený. Úplně přesně takhle jednoduchý to je. A proč vím, že to jde? Protože pokud vy těm penězům prostě nedáte takhle ten jasný směr, tak většinou oni tam jsou v tom měsíčním příjmu. Ale vy je utratíte, protože prostě tam nemají tu obálku, tam nemají tu myšlenku zatím. Takže to jde. A samozřejmě, jak už jsem řekla, nejsou školní nebo začátek školního roku není ta jediná událost. Jsou to přesně Vánoce, Silvestr, Valentín, Velikonoce, různý narozeniny, ty se taky opakují jednou za rok. Případně dovolený. Na to všechno vy si můžete vytvořit obálky a ty penízky si tam prostě připravovat. A uvidíte, že ano, nebudete utrácet tak moc ten daný měsíc nebo každý jeden měsíc, ale zároveň, pojďme si to přiznat, vy neutrácíte jenom za věci, které nutně potřebujete. Spoustu věcí utratíte za spoustu věcí, které ve skutečnosti možná jenom jako vám přišly pod nos, ale vůbec nebyly potřeba. Takže dejte těm penízkům jako jasný směr a jasnou myšlenku a uvidíte, že za ten rok, nebo za ten 4 měsíce na Vánoce, vám prostě bude líp. A mě by zajímalo, jestli jste o tomhle triku už někdy slyšeli, jestli jste ho třeba někdy začali používat, jestli s ním pracujete, jestli máte nějaké obálky, které říkají, hele dobrý, já šetřím tady na to a tady na to. A je to prostě něco, co pokud to tam nemáte, já naprosto doporučuji, abyste to do těch procesů finančních přidali, protože to hrozně pomáhá. Pomáhá to takovému tomu omezení stresu, zabraňuje to tomu, abyste se museli zadlužovat, protože proč se máte zadlužovat, když to není potřeba. Super, já tady mám, ano, děláme to tak na jízdné na autobus, který se pak zaplatíme na celý rok, což je úplně super. My to děláme taky tak. My máme ty lítačky 2 a obě 2 teda v říjnu a je fakt, že ve chvíli, kdy tam ty peníze takhle máme připravený, tak musím říct, že to je prostě úplně super. Když najednou prostě jenom sáhneme do obálky a ty peníze si vytáhneme a jednoduše prostě ty lítačky na ten rok znova zaplatíme. A děláme to teda na spoustu dalších věcí, takže opravdu doporučuji, je to prostě výborný. A mě by zajímalo, je tady třeba nějaká otázka, kterou bych mohla ještě odpovědět, než se pro dnešek rozloučím, protože fakt je tohleto taková jako malá vychytávka. A musím říct, že mě napadlo jako úplně jako náhodou, když jsem prostě řešila relativně složitý finanční období, a pak jsem si říkala, krucinál, teď já vlastně se na ty jednotlivé události umím připravit. A začala jsem si dělat takový jako malý rozpočty, kde jsem si přesně psala, hele, ok, tady v tomhletom období budu potřebovat tohle, do té doby mi zbývá tolik a tolik měsíců a prostě jsem si tu částku, kterou jsem potřebovala, vydělila tím počtem měsíců a začala jsem si ty peníze dávat stranou. A nám to strašně moc pomohlo v tom složitějším období. Takže, jak říkám, pokud to neděláte, tak určitě doporučuji zapracovat to do svých finančních procesů, protože vám to strašně moc pomůže. Tak, pokud nikdo nemá žádnou otázečku, jakože tady žádnou v tuhle chvíli nevidím, tak já se s vámi rozloučím. Já vám strašně moc děkuju za účast a jsem ráda, pokud jsem vám aspoň trošku pomohla. A ještě tady nemám je, děkuju. Otázky nemám, ale chci jen pochválit, že mluvíte takhle o financích. Určitě to někomu pomůže a já se budu těšit na další tipy. Je to moc milý, moc krát děkuju Kristýnce. A to mě těší. Každopádně všem moc děkuju, že jste se teda přidali a příští týden já se tady zase objevím s nějakým tipem a doufám, že vám zase pomůže. Tak se mějte krásně.